Jsi synem smrti, ty odpornej zhulenej draku. Brno je moje. Blbej draku než ty mě, co tady okupuješ? Jsi úžasný, opět si zachránil oázu. Jsi náš hrdina. K vašim službám. Ale doma na mě někdo čeká. Jdu ven, třeba to někdo přežil. Jak jsme na tom s radiací? Jsi nesmrtelný. Tobě se to kecá. Ten oblek máš pro efekt, ale co já? Chcípni, mizerný červe. A proč bych to měl dělat, ty blázne? Tvoje sekta je zodpovědná za další radiaci. Nesmrtelný jsem tady já. Vole. Teste, dělám si srandu. Už nevím, co dál. Jout? I rule here. I am the judge, I am the prosecutor, and I execute the sentence. Tchaikovsky, Dostoevsky, where is that city? Da. Čas a prostor se rozpadají. Nic nedrží pohromadě. Nejsme skuteční. Sakra, nesmysl, já jsem skutečná. Jdu ven, možná někdo přežil. Jak jsme na tom s radiací? Možná jsem nesmrtelná, ale ne tak nesmrtelná jako symbol, kterým jsem. Zemři, bídný červe! A proč bych to měl jako dělat, ty hlupáku? To tvoje sekta může za další radiaci. Kupte si lístek do kina, abyste věděli, co se děje. Jsme tady na lodi a všichni tvrdí, že jsme jen nějaká simulace. Teste, I hate you so unimaginably. What have you done to me? Could you constantly stop changing, you immortal mannequin? What are you even wearing that suit for? Oni nepoznají ani 5 metrů, ale já nemám mít řidičák.